Domácí násilí je tabu, které se pomalu, ale jistě dostává do veřejné debaty. Naši dnešní hosté nám budou vyprávět příběhy plné zklamání a na konci dnešního pořadu se dozvíme, jaké to je, když je někdo obviněn neprávem. Vítejte v Životě na houpačce a přeji vám pěkné odpoledne. Sára je rozvedená a má 5letou dceru Valentínku. Tu ovšem vídá velice sporadicky. A Sára je prvním hostem dnešního Života na houpačce. Sáro, dobrý den. Krásné dobré odpoledne. Těším mě. Posaďte se. Sáro, tak domácí násilí, to je věčný téma. Jak jsem říkal na začátku, ono se o tom moc nemluvilo. Nebylo to v módě, nebylo to zajímavý, ale za těmi zavřenými dveřmi se to prostě dělo. Domácí násilí na ženách je asi to, co je nejrozšířenější, logicky. Pak bych asi řekl děti, nevím, jak dalece je to u chlapů, ale dneska budeme řešit domácí násilí na ženách. Kde v tom vašem příběhu začít? Tak možná v době, kdy ještě bylo všechno v pořádku. Jak to bylo ve vašem manželství? Jaký to byl chlap? Jaká jste byli rodina? Od svatby bylo všechno v pořádku, já jsem otěhotněla a vlastně až do porodu jsme byli šťastná rodina. Nic tam neukazovalo na to, že by se choval nějak ošklivě. Co bylo na tom vašem chlapovi to, co vás okouzlilo? Jak se vlastně jmenuje? Tomáš. Tomáš. Tak co vás na Tomášovi tak strašně vzalo, že jste se zamilovala a že jste si myslela, že to je ten chlap, se kterým chcete strávit zbytek života? On se dokáže k lidem chovat, dokáže být vstřícný a velmi slušný. Nikdy by nikdo do něj neřekl, že se dokáže chovat nějak jinak. A je taky vzdělaný, chytrý. Měl svoje charisma. Ono často ti domácí násilníci skutečně působí okouzlujícím dojmem, že jo, na to okolí a jsou charismatičtí, galantní a každý říká, to nemůže, on nemůže být zlej, on není špatný, protože on je ten okouzlující milý chlap, ale většinou doma to bývá úplně jinak. Proč se to změnilo až při narození Valentínky? Já nevím, možná, že získal nějaký pocit jistoty, že už mu patřím a vlastně rozseklo se to, nebo začalo se to vůbec dít, když jsem pár týdnů po porodu šla se svojí kamarádkou Lenkou a já jsem se vrátila domů a přistála mi facka, moje první facka od něj. Co si to dovoluju vůbec chodit z domu a já jsem jenom stála a zírala jsem, co se to stalo. Dle něho jsem měla být pořád doma zavřená. A já jsem z toho byla tak hotová, že jsem se zavřela v koupelně s lahví vína a snažila jsem se to trochu přepít. Což byl začátek dalších problémů akorát. A co si myslel, že jste byla u nějakého muže, nebo co vám řekl? Proč vám to vyčet? On měl prostě pocit, že vůbec nikam nemám chodit. Že prostě bej doma. Já jsem to přijala pořád. Za svý, že jsem asi udělala chybu, že jsem špatná máma. To se mi pořád snažil říkat, že neumím být dobrá máma. Tak jsem potom přijela za svý, že musím být doma a věnovat se jenom té dceři. Stalo se vám, Sáro, to, že jak vás pořád ten manžel utvrzoval v tom, že jste špatná ženská, špatná máma a že chyba je na vaší straně, že jste tomu prostě časem uvěřila a podlehla a sama jste si to jako myslela o sobě? Tím, že jsem se vůbec nedostala už pak ven, bála jsem se, co by přišlo, kdybych vůbec jakoby takhle někam vyrazila. Tak jsem si začala myslet, že jsem ta špatná máma, že vůbec mám nějaký touhy jít si někam se pobavit a jít s kamarádkou na kafe. A vlastně, jak jsem se toho bála víc a víc a byla jsem doma, tak mojí kamarádkou se stala ta lahev vína. To fyzické násilí bylo horší než to psychické, nebo psychický horší než to fyzický? Nebo to šlo ruku v ruce? Asi to psychický, protože to není vidět a mě nikdo nikdy nevěřil, co se u nás doma děje. A jak to můžete někomu vysvětlit, když tam s vámi doma není a když na těle nemáte nic vidět, takže to je určitě horší. Z facky se vzpamatujete.
A on vlastně vystupoval mezi i rodinou, mezi známýma, jako ten dokonalý chlap, který se postará vlastně o mě a trpí to, že vlastně já se i napiju. Takže v tomhle jsem neměla vůbec šanci. A pokusila jste se to někomu říct? Mámě, ségře, někomu? Já jsem věděla, že by mi nevěřili. Já jsem věděla, že oni ho mají rádi. Dobře, tak pojďme k tomu, že jste se teda občas doma napila. Doma bylo teda malý mimino, o který jste se starala. A jak to bylo s tím alkoholem? To teda taky se nějak stupňovalo a prostě ta vaše obrana a boj prostě postupoval tímhle nešťastným způsobem? Bohužel ano. A došlo to až tak daleko, že jednoho dne, kdy Valentínce byly 4 roky, tak já jsem byla i během dne, když jsem jí hlídala. A pak jsem nějak usnula, nevím jak. Ale když jsem se zbudila, když mi to všichni vyprávili, tak Valentínka vyběhla z domu na zahradu. A bohužel se tam objevil nějaký chlap, který jí lákal do auta. No a v ten moment přišel muž z práce a viděl ho tam. Oni se porvali a sousedka zavolala policii, kteří mě našli v domě spát. S jednou lahví vypitýho vína a s druhou lahví v ruce. Takže já, i když jsem se snažila jim vysvětlit, že jsem dobrá máma, že to je prostě všechno, protože se bojím. Protože nevím, jak z toho ven a nikdo mi nevěří. Tak to neprošlo a malou mi vzali. A teď jí má prostě táta a už jsou to skoro 3 měsíce, co jsem jí neoběla. A pro mě je to hrozný a proto jsem i tady. Jestli třeba to někdo vidí a byl by schopný pomoct, tak bych to jenom uvítala. No. Sáro, čili ať si to ujasníme. Čili on vás k tomuhle donutil, terorizoval vás a teď jste za špatnou vy a on teda je zase ten king, zase zvítězil. Tváří se jako báječný táta malý Valentínky a vy jste za tu špatnou. Já vím, jak se chová, že jo, a jak je agresivní a co je všechno za zavřenýma dveřma a mám strachy o ní. Myslíte, že i jí by dokázal ublížit? On je teda výbušná povaha nebo jaký on je? Je to cholerik, je který výbušnej. Nejde pro ránu daleko? Je výbušnej, velmi rychle se rozčílí. Takže já jsem prostě bezradná, já nemám nic pod kontrolou, já tam s nima nejsem a nemůžu nic dělat. Vy dneska žijete jak? No, já jsem nastoupila už několik léčení a chtěla bych dostat dceru zpátky, ale zatím ještě na tom nejsem tak, aby mohla se mnou bydlet. Vy žijete kde? Na ubytovně. Co děláte za práci? Nemám práci. Nemáte? Ono to neskončilo, ale bohužel jenom tím alkoholem a vlastně roztočilo to v tom vašem životě další peripetie, protože vy jste si fakt sáhla na úplný dno. Co ještě dál se stalo za tu poslední dobu? No tak když mi malou vzali, tak já jsem se cítila fakt na dně a přišlo mi, že už nic nemá smysl a potřebovala jsem se uvolnit od toho světa, ve kterém žiju a vlastně v něm žít nechci. Takže jsem bohužel sáhla po heroinu. Jak je to s váma dneska? Pijete, stále si šleháte nějaký drogy nebo se z toho snažíte nějak dostat i třeba za pomoci odborníků? Protože jinak se neodrazíte od toho dna a už se to prostě nikdy nevrátí a Valentínka možná zůstane tomu člověkovi, který vám takhle ublížil a který tohle to všechno způsobil a byl na začátku toho všeho. Tak snažím se léčit, no. Jenže já dokud ji nebudu mít u sebe, tak to nemůže být lepší. Ale oni vám ji dřív nedají, než to nebude s váma lepší, že? Já nevím. Já potřebuji asi pomoct, no. Cítím se sama, nemám ani dceru, nemám nikoho, kdo by mi pomohl. Můj právník mi řekl, že se mám dát spíš dohromady já. Ale oni to všichni nechápou, jak se mám dát dohromady, když
Nemám u sebe malou, vůbec nevím, co se děje, každý den jí hrozí nebezpečí. Co vaši rodiče, nějací příbuzní? Bohužel. Sourozenci, pomohl vám někdo nebo vůbec ne? Bohužel, moje rodiče zemřeli při nehodě na raftu, už je to dlouho. A vychovávala mě babička, která je teda úžasná, ale ta má stařeckou demenci a opravdu ji do tohohle nemůžu zatahovat. Co nějaké to léčení, nějakou dlouhodobou terapii, já nevím, začít někde být několik měsíců, fakt se do toho vrhnout, zakousnout, abyste prostě odešla třeba za půl roku čistá, protože samozřejmě Valentýnka bude stárnout a na vás třeba časem zapomene, ta fixace na toho tátu prostě bude silnější a silnější. A ať už je k ní jakýkoliv, ať už se k ní chová jakkoliv, tak prostě ale na vás zapomene. Ale on zakazuje jí vidět. On slíbil u soudu, že nebude bránit styku a nemůžu jí vidět. Za týden má narozeniny a nemůžu přijít ani na oslavu. Vyhrožuje, že jí ublíží. Tak... Počkejte, vám řek, že tý Valentýnce ublíží, když tam přijdete? Když přijdu na tu oslavu. Jaký má tohleto pro tak Boha řešení? Někam zajít nebo zajít na policii, nebo já nevím? Aby mi máte právníka. Že jak by mi někdo mohl věřit, co se dělo? Jak jsem říkala, žádný stopy na těle a... Pro policii je důležitý, jestli se vás někdo pokusil zabít. Hmm. A ne to, že vás několik let tyranizuje v bytě. Já se obrátím na naše publikum ve studiu. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Tak tohle to je samozřejmě strašně smutný příběh, protože ta ženská je za špatnou a evidentně nic neudělala. Můžu vás, madam, poprosit? Hezké dobré odpoledne. Co si vymyslíte o příběhu Sáry, Valentýnky a jejího manžela? Má tohle to nějaký řešení? Řešení to určitě má. Máme právníky, máme poradce. Já bych se obrátila na kohokoliv, třeba i na ďábla, kdybych tu dceru k tobě chtěla. Teď v tuhle chvíli, pokud jí teda nikdo nevěří a pokud ještě sama se dostala možná vinou manžela, ale dostala se do stavu, v jakým je, že jo? Tak jak jste řekl, začala bych od sebe, abych se dostala z toho dna a pak bych měla větší šanci. Přestat pít, přestat drogy, léčit se. Děkuju, děkuju, že může a že má na to sílu. Sáro, tak shodli jsme se všichni i s divačkami tady ve studiu, že prostě vy nemáte jinou šanci, než začít u sebe. Protože jinak nedokážete, že strůjcem tohohle zla jste nebyla vy, ani ty drogy, ani ten alkohol, ale prostě váš manžel. Vy jste pořád manželé, úředně? Ne, už jsme rok rozvedený. A on dostal teda Valentýnku do péče, když viděli, v jakém vy jste stavu. To vaše sdělení zásadní, proč jste přišla na dnešní houpačku, je to, aby konečně všichni, co vám nevěřili celou tu dobu, aby uvěřili tomu, jak jste na tom? A kdo to způsobil celý? Přesně tak a doufám, že to uvidí někdo, kdo ví, jak z toho ven a jak mi pomoct. Protože si myslím, že nejsem jediná v tomhle. Sáro, já vám budu strašně držet palce, ať to dobře dopadne. Teď budete potřebovat sílu a musíte začít prostě sama u sebe. Takže takhle vám držíme pěstě a tleskáme. Přátelé, sledujete televizi Barrandov a Pravidelný život na houpačce. A dneska si povídáme o domácím násilí na ženách, takže určitě zůstaňte s námi. Květa žije s manželem, který je v invalidním důchodu. Jejich manželství není zrovna ideální a Květa přemýšlí, co bude dál. A Květa přichází do naší houpačky. Hezké dobré odpoledne, Květo. Vítám vás. Dobrý den. Těšíme. Posaďte se. Květo, tak i vám musím strašně poděkovat, že jste přišla na houpačku, protože tohleto téma není jednoduchý a ne každá ženská je schopná a ochotná a silná o tom mluvit. A asi když už o tom hovoří, tak už je to v takové míře, že prostě ví, že nemůže jinak. U vás je to ještě o to těžší, že vy žijete v jakési, jak to nazvat, vesnické komunitě nebo takovým zvláštním společenství lidí, který jsem myslel, že existovalo před 100 lety, ale ono u vás to existuje stále. Přibližte mi to, prosím vás, i našim divákům. U nás v naší komunitě mají ženy všichni základní vzdělání a prostě je to tam
že třeba s manželem se musím koukat na televizi jenom. Nesmím opustit, nikdy jsem nejela vlakem, nikdy jsem neopustila svoji obec. Prostě všechno musím dělat s manželem. A prostě je to tak, že dřív jako museli jako co si ulovili, dá se říct. Ale teď, jako v dnešní době, jelikož už to nejde, takže muž, komunita dovolila, že muž může chodit do práce a žena je doma, vaří, uklízí a připravuje manželovi překvapení. Počkejte, takže to je nějaká jako úplně zapadlá vesnice, obec někde na konci světa, kde se prostě zastavil čas. A tam to jde podle těch pravidel, které já jsem myslel, že patří do filmů pro pamětníky. Já jsem třeba teď poprvé vlastně venku. Já jsem poprvé teď, jak jsem sem přijela, odešla z té komunity, jako z té obce mý. Jinak od malička, jako svýho manžela jsem znala i jako malá. A prostě rodiče rozhodli, že si ho vezmu a za měsíc byla svatba. I když jsem ho nemusela svýho, teda ani jako ještě než nebyl můj manžel, tak jsem ho nemusela. Ale prostě nejvyšší úctu musíte mít k rodičům a manžel. Hraje tam roli i víra, že to byla nějaká věřící rodina, že tam prostě žijete podle nějakých pravidel, který třeba my v Praze už dávno zapomněli a žijeme jinak? No, asi takhle, jo, no. Takhle to tam funguje. Čili byste teď byla po jak dlouhý době venku z té vesnice? Mě je 46 let a po té době jsem vylezla z té vesnice. Počkejte, vy jste v životě z té vesnice nevytáhla paty? Já jsem nikdy nejela vlakem, nikdy. Prostě já poprvé teď jsem odešla. Nebylo vám to líto? Tak to musíte já teď být zmatená ze všech těch světel lidí. To prostě vy nemůžete vůbec znát, že jo? Jaký je to svět teď pro vás? Je to hezký nebo je to děsivý? Radši byste se vrátila zpátky do té komunity? Já bych se vrátila do své komunity zpátky, protože miluju svoje rodiče, ale s manželem nechci být, to chci jako opustit. A když jsem to říkala rodičům, tak oni prostě mě ani nevyslechnou. Oni prostě musím s ním být, nevyslechnou mě a proto jsem šla tady, aby si mě prostě poslechli aspoň takhle, znali můj příběh. Váš manžel, už jsem říkal, je v invalidním důchodu. Vy jste spolu 20 let, přes 20 nebo přes 20 let. Spolu, to je strašně dlouhá doba. Jaký teda bylo to manželství vaše? No, on byl jako agresivní, chodil do té práce, já jsem prostě třeba mu bylo špatně, tak jsem mu donesla snídaní do postele a on mě, že nemůže dejchat, tak prostě třískl s tím a mě to opařilo třeba břicho, ten čaj, to horkej. No a můj manžel byl teda horník, teď je v invalidním důchodu, jak jsme mluvili, o to je agresivnější, protože bere teď léky a nemůže na záda, dusí se a tenkrát právě se zadlužil, někde špatně investoval a řekl mi, že prostě dítě bude, až bude zabezpečená rodina. A já jsem teda třikrát otěhotněla. Ale vždycky, když jsem mu to řekla, tak dostal nával steku a zbyl mě. Ale jelikož naše víra zakazuje lékaře a tady to, tak jsem si vyhledala pomoc, abych neumřela, protože už jsem to měla fakt jako špatný. Takže děti taky nemám. Nikdy jsem v životě nepracovala. Mám vlastně základní vzdělání a nevím, co budu dělat, když... Já se bojím strašně toho, že prostě mě vyhodí z té komunity a já neumím nikde jinde žít. Já bych strašně chtěla zůstat, jako jo, ale bez něj. Uvědomujete si, že už tím, že jste teda teďkon jako vystoupila s tímhletím v televizi, tak vlastně tím jste se možná sama z té komunity vyčlenila. A já teda bych vám řekl za mě teda, já vám nechci do toho mluvit, ale... Jako podle mě byste to měla udělat. Já když vás poslouchám, to zní jak ve středověku tohleto, o čem vy povídáte. Mně to přijde normální. Já vím, ale mně to nepřijde normální prostě. No, a to jsem zvyklý ctít jako jiný pravidla nebo nějaký zvyky, ale tohle je předpotopní. Já bych to dělala strašně ráda. Teď já bych tomu manželovi strašně ráda vařila, dělala mu překvapení. Ale prostě tomu je takové, jaké je, no. Tak kdyby byl o něco hodnější, tak bych s ním právě byla. Dělala bych mu to překvapení. Byla bych s ním hrozně ráda. Ale takhle to nešlo, no. Co to je o něco hodnější? Že mě byl, opařil mě tím čajem, nechal mě na balkoně.
zbyl mě, kdykoliv ho napadlo. Když třeba se mě nechal hladovět, hodil mě takhle jídlo jenom na zem. Jo, prostě... O tom se těžko mluví, že jo? Já... Mohla jsem jí miminka, miminko nemám, že jo? Že mě vždycky prostě úplně dokopala, prostě hrozně. Sáro, takhle to teda nějak probíhá, že doma je ten domácí terorista, který prostě nastaví ty svý pravidla a člověk vlastně snad i děkuje za to, že může být poslušný. Mně to přijde úplně zvrácený a postavený na hlavu. Já nevím, tak paní má úplně jiný příběh a mně přijde naprosto nesmysl, co řeší. Jak to? Když už sebrala tu odvahu je v televizi, tak ať odejde od toho chlapa, že jo? V naší komunitě by nikdy nebyla žádná feťačka. No dobře, no tak ale já si myslím, že si teda dámy nemáte co vyčítat a že jste na tom podle mě úplně stejně nebo přinejmenším podobně. Jako samozřejmě Sára by neměla užívat drogy, ale samozřejmě vy byste se měla okamžitě sebrat a prostě tu komunitu, jak vy říkáte. Já si myslím prostě vesnici s nějakýma strašně starýma prošlejma pravidlama prostě opustit. A začít žít svůj život a začít prostě na sobě pracovat. A ne se tam chtít vrátit do tohohle pekla pro Boha. Ale co bych dělala? Teď já nic neznám, nic neumím, nic. Nikde jsem nebyla, já jsem ztracená. Já prostě jsem ztracená, já neumím žít ve vašem světě. Jak jste se teda dostala sem na Barrandov do televizního studia? Jak se vám tohle to teda povedlo? Protože v tom případě to je u vás nadlidský výkon. Někdo pomohl nebo jak jste se sem dostala? Ano. Kdo? O tom tady nechci mluvit. Ale někdo byl takovej, kdo prostě přišel, pomohl a přivezl vás sem. A odveze vás teda zpátky. Tak tenhle ten někdo nemohl by pomoct i třeba nějak víc v tom vašem životě? Ale já nechci. Já chci se vrátit vlastně zpátky. Já chci být s rodičema, já je mám ráda. Já nechci. Já chci být tam, kde jsem, akorát bez manžela. Chcete jít od něj? Nebo se ho chcete zbavit? No a já právě doufám, že rodiče uvidí tento pořad a že prostě pochopí, proč to chci udělat a že k tomu svolí. Protože prostě ta úcta k rodičům je nepřekonatelná, jo, manželovi. Oni teda, já tam nesmím teď k rodičům, nesmím. Oni mě řekli, že tam nesmím, dokud se jim neomluvím, jim i mýmu manželovi. Aha, a pak teda milostivě budete moct jít domů a možná vás přijmou a možná vás ten manžel znova z milosti zmlátí. Chápu to správně. Takový věci, že jste se obrátila na policii a podobně, na to je asi zbytečný se vás ptát, že jo? To ne, no. Já jsem prostě přišla se a jenom doufám, že si to rodiče zhlídnou a že mě pochopí. I když na druhou stranu si říkám, že to bude ještě asi horší. No právě. Že budu mrtvá pro ně prostě. Vy riskujete, že jste krásně vyšla z té ulity, což já prostě obdivuju, strašně obdivuju. A jsem rád, ale to je ten krok A a pak musí následovat notně ten krok B, protože co teď? On třeba následovat bude, protože jestli mě vyhoděj, pro ně zůstanu mrtvá prostě a nevím, co budu dělat. A toho já se strašně bojím. A vůbec nechci, aby k tomu došlo, protože já musím žít tam, kde umím žít. Já se obrátím na publikum po mé pravici. Naše publikum dneska ve studiu opět ani nedotá. Já teda musím říct, že jsem opravdu překvapený, protože mám pocit, že tohle to je jak příběh ze středověku. Dobrý den, pane, hezké odpoledne, já vás zdravím. Dobrý den. Zeptám se chlapa, vy jste chlap a už jste z nějaký trošičku jiný generace. Je tohle to normální? I když jde teda o vesnici, o nějakou komunitu a o místo, kde jsou teda zažitý nějaký zvyklosti a tradice, není tohle to už přes příliš? No, každopádně v současné společnosti to normálně není. To že ne? Už jsme nějak, jak se říká, v nějaký úrovni, že? Takže tak nějak paní, nevím, teda konkrétně v těch oblastech žije, ale je to nenormální. Tak. Je to nenormální, že jo? Vy jste ženatý? Jsem ženatý, samozřejmě. Já se poprosím, vezměte si takhle ten mikrofon. Výborně, vy žijete s paní 40 let, takže předpokládám šťastné manželství se vším. Samozřejmě, samozřejmě. Vztáhl jste na ní někdy ruku? Vím, je to intimní otázka, ale já to vlastně nevěřím. V životě ne. Je to srabství, že jo, od toho chlapa? Je to pod úroveň člověka. Tak to.
Dobře, děkuju, děkuju. A zeptám se ještě tady mladé dámy nahoře. Dobré odpoledne i vám. Dobré odpoledne. Když to posloucháte, vy jste zase z té mladší generace. Vy si umíte představit, že byste takhle jednou žila s chlapem? Nedokážu. Vůbec nedokážu si to představit. Myslím, že paní nežije, jenom spíš přežívá. Nedokáže prostě žít už jinak. Asi už je zvyklá od dětství. Ale mohla by to aspoň zkusit. Že jo, já si myslím. Za pokus... Je taková submisivní a prostě není ještě stará. Já si myslím, že prostě dá se to zkusit znova to nastartovat, ten život. A vy jste to řekla přesně. Paní přežívá. Přežívá jenom. A to, co jí vnutili, že je správný, tak ona přijala za svý. Za svý, no. A je to vlastně úplně postavený na hlavu, že? Přesně, přes dnešní době už se to prostě nedá. Děkuju, děkuju. A tleskáme za váš názor, protože takhle to má být. Je prostě rok 2017 a já si myslím, že jsme trošičku někde jinde. A tohle to mi opravdu zní jako prostě středověk. Fakt totální středověk. Diskuze s rodiči byla vůbec někdy možná na podobná témata? Přeci jenom pokud tam žijete, tedy v jednom domě, v té komunitě, jak vy říkáte, tak mi neříkejte, že se nedostane debata i k jiným věcem, než pořád, kdo bude koho poslouchat, co se pustí v televizi, co se bude vařit. My jako ženy tam nemáme žádný slovo. Prostě. My prostě jenom posloucháme, co řeknou. Moje maminka taky, jakože ho poslouchá a prostě koukají s tatínkem na televizi, jenom když to tatínek dovolí, jinak ne. Ale jsou spolu furt. Konkrétně, jak se teda choval tatínek k vaší mamince? Jaký byly ty vaše vzory, který teda máte evidentně odkoukaný? Líp. Ten maminku nebyl, aspoň. Ale jinak jsem... stejně musela maminka poslouchat no, ano, a tak ano, dále. Ano, ano, ano. A mluvit jsem s nima zkoušela, ale... Je zbytečný, to se tam prostě nenosí. To nejde, aby vy jste se prostě sebrala a šla diskutovat, to debatovat, hádat se. To je vrchol neúcty, neúcty k rodičům. Dámy, já vám prozatím poděkuju. Díky za tuhletu otevřenou výpověď a... Já vám přeju, ať je to lepší, protože mě tohle to fakt přijde úplně šílený. A jestliže Sára začala se svým příběhem a já bych teda chtěl vidět toho jeho chlapa a dostat ho do ruky, tak tohle mě úplně dostalo, protože jsem vůbec netušil, že něco takového je ještě dneska možný. Ale bude dobře u nás. Jo, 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 věřím. Jak říkala slečna z publika, jste takhle naučená, jste takhle zvyklá a nelze se na vás samozřejmě za to zlobit. Děkuju moc. Dámy a pánové, sledujete pravidelný Život na houpačce a dneska si povídáme o domácím násilí a vidíte, že je to velmi zajímavé a ožehavé téma. I ten poslední můj dnešní host bude zajímavý, takže si určitě počkejte i na něj. Emil, ten má doslova z ostudy kabát. Jeho žena ho totiž obvinila z domácího násilí a dokonce tím zaplňuje celý český internet. A Emil právě teď přichází do našeho studia. Emile, krásné odpoledne. Dobrý den, těší mě. Dobrý den. Posaďte se. Emile, naše dnešní téma je domácí násilí, tentokrát na ženách. Jsou tu dvě dámy, ale abychom byli vyvážení, tak jsme si pozvali jednoho muže. A to z toho důvodu, že ono to může být i obráceně, že jo? Že vlastně žena může využít, pokud má na to ty schopnosti a pokud má nějaký cíl toho, že prostě chlapa obviní z domácího násilí a tím, že už to dneska není tabu, tak se to zase naopak možná stává módní záležitostí a je to strašně jednoduchý. Takhle zničit chlapa. A tohle se podle všeho stalo i vám. No to je těžko jako to vzít a takhle jako proutkem mávnout a všechno tady povykládat divákům, ale ono... Jedna podstatná věc, která třeba, jak jste zmiňoval, Ilona, no, co mi provedla. Manželka. Manželka, ano. Ona, jak bych to řekl, ona prostě, já nevím, řekl jsem jí něco, jí se to nelíbí, rozbrečí se a v tu chvíli zaútočí jakoby tímhle stylem. To znamená, jak jste zmiňoval to, že teďko mě, já nevím, jak to nazvat, haní nebo prostě píše na Facebooku nesmysly. Úplný nesmysly o mně, když já takový nejsem.
Jo, rozumíte mi, já to myslím. A co tam teda o vás konkrétně píše? Protože jestli jsem to pochopil dobře z toho vašeho e-mailu, co jste nám posílal, tak ona skutečně zaplavila velice chytrým způsobem fakt celý internet a ty zkazky jsou jako obšírný a je tam vlastně o vás strašně konkrétních věcí. Tak z čeho vás teda nařkla a co to teda proti vám vede za válku? No ona, já bych řekl, ona válčí všemi způsoby, jak se dá. To znamená, že vymýšlí si třeba o mě určitý věci. Když jdu třeba za dětma, no, tak že ty děti mají de facto ze mě strach, protože ona nahučká ty děti, řekne jim, že já jsem zlo, obrovský zlo, a když mě třeba potkají nebo něco, ať volají nějakého dospělého, protože já jsem velký nebezpečí. Ale já to nebezpečí nejsem. Ona sama sobě je nebezpečná, protože je jenom hysterická, to je celý. Jo, rozumíte mi. A teď si vemte, co ona píše na tom Facebooku. Teď tam píše, že jsem jí mlátil, že jsem jí nedal najíst, já bych nejradši použil slovo s prominutím nažrat, jo, ale takový prostě, to se nedá popsat, mě to zvedá z téhle židle už. Jenom na to pomyslím, když si na to kliknu. A pak jdete, vemte si, já jsem trenér karate, jo, teď už ho nedělám. Díky tomu, že nějaká nána, pitomá, si prostě sedne k Facebooku, napíše tam prostě o mě nějaký nesmysl, nějaký kraviny a v tu chvíli ty lidi tomu věřej. Jasně. A ta podstata věci je kde? Nikdo není za týma zavřenýma dveřma. Jo, rozumíte? Ale jsem toho názoru, že žena má přece poslouchat. To je, já bych to přirovnal, je to nesmyslný přirovnání, ale když poletíte do kosmu a nebudete poslouchat dole, co vám raději, no tak prostě ta raketa skončí, je konec, už se na Zem nevrátíte. Počkejte, já vás volíko zastavím, tohle se mi trošku nelíbilo, co tam zaznělo. Proč by měla žena poslouchat? To jsme zase v tom středověku. Tak podívejte se, muž prostě je vždycky a bude dominantní. To znamená, že já nevím, já si nedokážu představit, že by prostě moje manželka poroučila mě, abych já šel třeba příkladávám, což na mě taky zkoušela, no. Abych třeba umýval nebo umýval nádobí teda, abych to dořekl, a nebo vařil nebo něco takového podobného. To prostě nejde. Co nejde? No tak se narodila jako žena, teď přece je to normální, tak já nevím, vy doma vaříte třeba? Já vařím, ano. Každej vaří, ne? No tak já nevím, tak jste z jiného světa pro mě, protože no já... počkejte, promiňte, ale Emile, pro mě jste teda z jiného světa vy v tuhle tu chvíli. Vy jste začal jako strašně rozumně argumentovat, ale najednou mi říkáte, že chlap je ten, který rozhoduje, chlap je ten, který poroučí. Za prvý si nemyslím, že by měl jeden z těch dvou poroučet. Za druhý si myslím, že mejt nádobí má ten, kdo zrovna na to má čas nebo chuť, tak umeje nádobí, když je potřeba. A za třetí si myslím, že je spousta dneska manželství, kde prostě je třeba dominantní žena. Je to vysoce postavená manažerka. Chlap může být třeba na rodičovský dovolený. A to se prostě děje. Tak čili proč... to je ten jiný svět tohleto? Tak proč se potom dává? Ve špatným i ve zlým? Nebo v dobrým i ve zlým, tak to je, ne? Tak proč se ty lidi potom... neměli brát? Ale jo, v pořádku, ale jestli chce nějakou kariéru a někde lítat tamhle, já nevím, po diskotékách nebo cokoliv chce dělat, tak přece tak si nejdřív udělám kariéru, lítám si po diskotékách, ale když už se vdám a svěřím se tomu muži, no tak jsem mu naprosto oddaná. Tak samo i ten muž jí, když chodí do práce, vydělává peníze, stará se o ní a já nevím, co by vysvěděla. A když ona třeba taky vydělává peníze, chodí do práce, stará se o něj, ne? Jak jako? Myslíte tu emancipaci, nebo jak se to nazývá, nebo co to je? Já nevím, jestli se tomu říká emancipace, ale mně přijde naprosto normální. Nebo já nevím, jsem z jiný planety, já nebo pán, co? Pán, je to dobrý, děkuju našemu publiku. Emile, a tak to jste všichni tady teďko na mě domluvení, že jo? Ale proto jste mě to sem pozvali, že jo? Vůbec ne, Emile, pro boha. Vraťme se zpátky v podstatě věci. Vy teda svoji manželku jste někdy uhodil, anebo jste jí neuhodil? Neuhodil. Nikdy? Nikdy, no tak jednou, dvakrát. No tak počkejte, tak jako teď jako bez esera. Ale co je uhození? Co je uhození? Chcete mi říct, že jste v životě nikomu nedal facku? Ne. Říká tamhle dáma chlapovi. Kdybyste dal chlapovi facku, tak je to v pořádku.
Protože je to rovnej s rovným. A vy furt říkáte o tom, že ten chlap je nějak víc než ta žena, tak teda jestli je víc, tak by měl bojovat se sobě rovným, ne? Já nevím, já jsem toho názoru, teď samozřejmě všichni diváci, všichni budou proti mně, ale já jsem toho názoru, že žena by měla být ženou a ne chlapem. Pokud se snaží ta ženská převyšovat toho muže, tak je to špatně. Protože přece ten, vemte si, já jsem trenér karate, rozumíte mi? To je bezvadný mlátit ženu jednou, ne, dvakrát, to, třikrát. A to je ono. Já kdybych chtěl, tak tu ženu tak spacifikuju, že je konec. Ale na druhou stranu, když ta žena je prostě začne převyšovat, tak mi řekněte, kde máte? To máte jako tady tahle ta Sára? Tuším. Sára. Tak si vemte jednu věc. Ona tady brečí, jak byla doma týraná mužem a já nevím, co všechno. A kde je ta druhá stránka věci? Když začala brát nějaký heroin nebo něco takového? Ano, a kdyby ale ten muž poté ne. Poté jako pro boha. Jo, až poté. To si dokáže každý feťák takhle nějak zdůvodnit. Víte? Hele, Emile, vy jste ze vším strašně hotovej. Ne, stop. Mě zajímá jedna věc. My se tady bavíme o domácím násilí na ženách, tak mě zajímá, proč vy jako karatista nám odpovíte na výzvu, napíšete nám e-mail, že jste byl neprávem nasčenej z toho, že doma týráte manželku a pak mi řeknete, že chlap je víc než ta žena a že jste jí možná jednou, dvakrát, třikrát dal facku a že to není domácí násilí. Tak kdo je z jiného světa z nás dvou? No, vy jste mě neposlouchal na začátku. Poslouchal. Nána je ona, Ilona, protože vzala místo, aby prostě co je za zavřenýma dveřma a my dva jsme si to nějak urovnali, tak teďkom píše, dobře, tak už nejsme spolu, teďkom píše na Facebooku takové věci. Proč je nepsala předtím? Proč nešla bojovat předtím? Ale byla potichu. A to je ono. Až najednou se se mnou rozvede, tak teďkom píše na Facebooku takovýhle nesmysly. Třeba jí to předtím bylo trapný, ale třeba se styděla. Třeba opravdu ctila manžela a říkala si, nějak to dáme dokupy. Ale prostě v momentě, kdy teda zřejmě padla ta poslední rána, no tak prostě si asi řekla, že jde od vás. To se vám teda evidentně vůbec nelíbilo, že jí vůbec mohlo něco takového napadnout, že si to vůbec mohla dovolit. No a potom teda začala asi něco zveřejňovat. Můžu. No jistě. Debatujeme, nevadí. Od toho jsme tady, tak Emile. Fajn. Tak vemte si, že tady třeba Květa, tak říká, že je naprosto úplně spokojená. Že chce jít zpátky tam, já nevím, nějaký vesnice nebo odkud je. No. Jak je to možný? No právě z té zvrácenosti, že k tomuhle byla vedena, těmhle těm nesmyslům. No ale já si myslím, na druhou stranu je to v pořádku. Co je v pořádku, že je tady vyděšený člověk, který se prostě sám bojí z toho pekla odejít, opustit to peklo a řekne tu strašnou pravdu za sebe, že se tam vlastně chce vrátit, že mu to chybí a že potom touží? Co pak to je normální? Já nevím, jako na druhou stranu, ať to zhodnotíme, no. Tak si vemte jednu věc. Kdo přežívá v lese? Kdo přežívá? Vždycky ten silnější, ne? Emile, já nevím, jestli vy nejste náhodou tamhle z těch končin, co je Květa, ne, pro boha? Ne, nejste. Ne. Vemte si, když jsem chodil normálně do práce, jo, to nemluvím, že jsem všechny kamarády ztratil, kamarádky a já nevím, co všechno. Z práce mě propustili, jenom díky tomu, že tahle nána, která si mě vzala, tak napíše takovýhle nesmysly o mě, o který nejsou z 99% pravda, neříkám, ano, i chlap může mít svůj nesvár, nebo jak to nazvat, tak to 1% tam je. Dobře, Emile, ale pro boha, ta vaše žena taky chodila do práce, nebo ne? No tak chodila, ale to je ono, na co tam chodila? Já jsem říkal, zůstaň doma, tam se věnuji, já nevím, vaří. Zůstávala doma, jenomže vy jste si to vymyslel v hlavě, že ona by měla být doma, když chtěla jí třeba taky se nějak realizovat. Ale je to tak nepochopitelný. Já se nechci s váma hádat. Se mnou se nehádejte. Já myslím, že jste chlap a že jste na mojí straně, ale vy teď proti mě útočíte. Vemte si pro boha jednu. Já nikdy nebudu souhlasit s tím, aby chlap byl ženu, jako nesouhlasím s tím, aby žena byla chlapa, aby žena ženu, chlap, chlapa. Prostě takhle to mám já, ten svět. Ale nemám ho tak zjednodušený, abych prostě šel a myslel si, že mám doma ženskou, která bude poslouchat, já budu poroučet, já jsem nějaký její pán, ona je můj majetek a já si ji tak jako občas praštím, když budu mít jako chuť. Ale notabene z pozice té síly, to se mi na tom nelíbí. No samozřejmě, ale tak vemte si, že nebudu přece, přijdu z práce domů a hned zmlátím ženu, tak to je nesmysl, ne? To je od vás hezký. Když udělá něco špatného, tak pak musím jako chlap nějak zareagovat, ne? To je celý. Dobře, co bylo špatného, že jste jako chlap musel zareagovat a že teda jste jí jednu vrazil?
Tak já nevím, tak třeba jsem jí nakázal, když jsem odjížděl, já nevím, v pondělí, když jsem odjížděl, měli jsme trénink s klukama, odjížděli jsme na 3 dny na soustředění, vrátil jsem se ve středu a ve středu měla být v lednici Svíčková. A ona tam nebyla? Ne, nebyla. A byl tam guláš. A to je důvod k tomu, dát tý manželce facku. Ale já jsem jí dal na to prachy. Sáro, prosím vás, jste vy takhle jako člověk, který by vlastně měl být teď vůbec věčnej, že žije zřejmě a poděkovat manželovi? Nebo jak tohle to vidíte vy, když tohle to posloucháte? Já úplně vidím svého ex-manžela, protože to jsou přesně ty keci, který navenek možná působí, ale já vím přesně, jak to je, že jo? Díky takovému člověku, jako jste vy, jsem přišla já o dítě. Jo. Neměla si toho čiško vůbec dopustit, protože kdyby si byla poslušná a normální holka ženská, která se stará o rodinu, tak by se ti tohle děvčátko nestalo, víš? Já jsem se dokonce i snažila. Jo. Já už jsem pak nikam ani nešla a stejně to nebylo dobrý. Teď, přesně, tady je prostě studio, tady jsou kamery, tady jste vy, tady jsou diváci, ale stejně z nás, chlapů, chcete udělat úplně ty největší kretény. Na co si to hraje? Která bere nějaký já nevím, jak se to začala bude brát potom, ta nána, až když jí ten chlap takhle zničil. No dobře, je to tak složitý pochopit, tak to že když potom 90% je prostě v lednice Svíčková místo guláše nebo v obráceně, tak to není prostě důvod k tomu toho člověka mlátit. Je to tak složitý tohle. Ale já jsem vám řekl, vy jste se toho strašně chytl, že já mlátím ženskou každý boží den, jí mlátím. Ne, to je pravda. Jste mi vysvětlil, že akorát když je důvod. A důvod jenže jsme důvod slyšeli, udělá, když je Svíčková nebo guláš, a on se ten důvod vždycky najde. To je debata o ničem, to je jednostranná debata. Květo, co si o tom myslíte? Jako vy s tím souhlasíte? Tohle to teda dělá váš manžel? Já bych tu Svíčkovou udělala. Aha. To je ale strašně smutný tohleto. Já bych se ani nedovolila udělat guláš. Jasně. Sáro, tak tohleto je přece úplně absurdní, ne? Já to prostě znám, tohleto, to je... On si přeje Svíčkovou a kdyby ji tam měl, tak si bude stěžovat, že je hnusná, nebo že to mělo být víc teplý. Ty jsi se mnou žila? No, to je úplně stejný, to jsou úplně stejný no, typy vidíš tohle. To, ty mě ani neznáš, vidíš mě poprvé v životě a řekneš takovýhle nesmysl, protože si holčičko vymýšlíš, přiznej to tady, přiznej na kameru, že jsi všechno vymyslela, aby jsi mohla dávat ty svoje chlasty. Já jsem takhle v háji jako kvůli tomu, že si to vymýšlím, nebo no, co? No, samozřejmě. A teď co čekáš? Teď čekáš, že ti dají honorář, že ti dají prachy, abys měla dát ty svoje chlasty. To je ono. Hele, já bych to mírnil, Emile. Já už chápu, jak prostě ty to máš hozený ze ženskýma. Ono je to strašně jednoduchý na člověka, prostě, který je v takovémhle stavu a na ženskou, která je v takovémhle stavu, tak je to strašně jednoduchý se k tomu člověku takhle chovat. No, asi to máš hold hozený takhle, no, jako já ti to asi nevymluvím. Dámy a pánové, co si o tom, prosím vás, myslíte vy? Tohle to je Chlap jako hora. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Řekněte mi k tomu něco. Tak já celkem zírám, jo. Že jo, já taky. Já to mám teda doma zařízený úplně jinak a nevím, já nemůžu tady s panem Emilem souhlasit, bohužel. Jo, to, co on tady prostě nám tvrdí, to je... To je úplně podle mě z jiného světa, to je úchylný tohleto. Cítíte se vy míň chlapem, když doma ženu nebijete za to, že je v lednice jiný jídlo, než jste si představoval? Jste míň chlap, nejste, že ne? Ne, my se s manželkou doplňujeme, prostě kdo má čas uvaří, máme ten vztah prostě postavený úplně jinak. Máme to prostě postavený na vzájemné pomoci, vzájemné důvěře. Nějaký úctě, že jo? A ano, nějaký spolupráci, ano, jak jsem říkal, je rok prostě 2017. Ano, ano. Naštěstí, než jedna rozstředově. V životě bych ji neuhodil, v životě bych ji neponížil. Prostě a na všem se domlouváme. No, tak to máme mi zařízený. Já vám děkuju a tleskáme vám, protože já si taky myslím, že nejste o tom menší chlap. Přátelé, tak dneska to byla velice výživná diskuze. Já jsem si myslel, že se dostaneme někam dál, ale já si myslím, že i tohleto strašně moc ukázalo, aniž by člověk dělal nějaký soudy, protože naši diváci tohleto viděli. A já myslím, že si udělají obrázek sami. Budeme pomalu končit, takže já vás poprosím o nějaký poslední slova. Květo. Já se s nima nechci bavit. O ničem. S těma dvěma. Dobře. Blázen. Sáro. Cože? Já vůbec nechápu, kam jako tímhletím míříte. Tady by měli na vás rovnou zavolat policii, vlastně jste se doznal k tomu chování svýmu a konečně aspoň jeden chlap by byl potrestaný. Jo, ty máš tu největší pravdu, děvčátko, o žralice jedná, to je úplně to nejlepší. Vůbec nevíš, jak to bylo u nás. Víte co?
Já vám teď něco povím, jo? Já jsem tady to přišel... To už nevylepšíš. To... Brč! Já jsem přišel do toho pořadu jenom z toho důvodu, abych tady bránil chlapy. Ano. A věřím, že tady toho pána, co jste tam zpovídal, ano. Tady toho, že jste byl s ním domluvený, protože to není normální. Tady to, to je úplný blázen a tohle, to je nejhorší, co může být! Emile, kliníme hormon. Jsme ve studiu a já bych nerad volal ochranku. Takže poslední slovo poprosím taky, ať je to tedy vyvážený, ať každý může něco říct. I když už jste toho teda řekne dneska dost, si myslím. Já nemám slov. Já vám říkám, že nemám slov. Protože víte co? Já se musím uklidnit, já nevím, jestli to, ale já vám řeknu tak. Celý život sportuju. Chápete to? Celý život sportuju. Ano. A chlap, který sportuje a dělá nějaký sport, ano. Tak je prostě chlap. Jasně. A nebudu si hrát na to, že jsem nějaká putinka. Tak existuje nějaký fair play, že jo? Ano. Ve sportu. A já jsem tu to patří ke ctnostem základním ve sportu. Ano, a fair play patří k mému životu. Jo. Ženská musí poslouchat, jasně. Být uplotný a starat se o děti. Jasně. A maklit o toho chlapa. Dobře. Emile, víte co? Já si myslím, že bude nejlepší, když opustíte studio, seberte se a fakt vypadněte. Vypadněte. No, děkuju pěkně. A já jsem si, že jste byli všichni domluvený. No, a ty, doufám, že už tě nikdy nepotkám. Nešahejte na mě. Víte co? Běžte všichni někam. Vypadněte, Emile. Dámy a pánové, pro dnešek život na houpačce ukončíme. Já si myslím, že je nejvyšší čas. Vy jste tady viděli, co jsem ani nečekal, že se tady stane. Ale udělejte si o tom obrázek sami. I o tom bývá někdy náš pořad a nebojte se. Ten náš areál televizní je uzavřený a my si ještě Emila chytneme a promluvíme si s ním. Děkuju za vaši pozornost. Mějte se krásně. Oběma dámám přeju hodně síly a štěstí a na vás se budu těšit příště. Mějte se hezky. Naschledanou.